tak nám konečně přidali Samaru do Dead by Daylight, už teďka je spousta vrahů, některý mám radši než ostatní, ale já si myslím, že asi nejvíc jsem se těšil z těch nových právě třeba na Samaru, protože ta má jednak, to je taková drobnost, úplně úžasnou animaci tady v menu a to je, že hnedka vylej zázes studny, ale hlavně má dost dobrý perky a přišla mi dobře vybalancovaná, tak uvidíme, si nějak od té Uh, player test bety nezměnili, ale to už, to už samozřejmě uvidíme. Dáme ready a jdem to vyzkoušet. Lovíme si pár teenagerů.